Agáta Christie, čtyřikrát Harley Quinn. na nebi. Soudce dočítal porotě obžalobu. A to je bezmála všechno, co jsem vám chtěl říct, pánové. Předložil jsem vám veškeré důkazy, abyste mohli zvážit míru jejich průkaznosti a rozhodnout, zda obžalovaný je či není vinen vraždou Vivien Barnabiové. Vyslechli jste svědectví služebnictva, pokud jde o čas, kdy byl výstřel vypálen. Všechny výpovědi se vzácně shodují a navzájem potvrzují. Byl vám předložen důkaz v podobě dopisu, který vyvíjen Barnabiová téhož dne ráno, v pátek 13. září, napsala obžalovanému. Dopis proti němuž se obhajoba nepokusila předložit námitky byl vám předložen důkaz, že obviněný zprvu zapřel, že v Deering Hillu byl a teprve později, když policie prokázala opak, svou přítomnost na místě činu připustil. Z pokusu o zapírání si můžete učinit vlastní závěry. V tomto případě neexistuje přímý důkaz. Budete muset dospět k vlastním závěrům, i pokud jde o motiv, o způsob a možnost spáchání činu. Obhajoba tvrdí, že blíže neurčená neznámá osoba vstoupila do hudebního salonku poté, co její obžalovaný opustil a zastřelila Vivien Barnabiovou z pušky, kterou obžalovaný z jakési prapodivné zapomnětlivosti v salonku nechal. Slyšeli jste výpověď obžalovaného a důvod, který uvádí, proč mu trvalo půl hodiny, než došel domů. Jestliže výpovědi obžalovaného nevěříte a jste nezvratně a nepochybně přesvědčeni o tom, že obžalovaný v pátek 13. září střelil Vivien Barnabiovou zblízka do hlavy s úmyslem ji zabít, pak, pánové, musíte prohlásit, že je vinen. Jestliže ale naopak máte závažný důvod k tomu, abyste o této skutečnosti byli na pochybách, je vaší povinností, abyste obviněného zprostili obžaloby. Žádám vás nyní, abyste se odebrali do poradní místnosti, zvážili svůj výrok a uvědomili mě, až dospějete k rozhodnutí. Porota se radila asi půl hodiny. Když se její členové vrátili do soudní síně, vynesla výrok, který nikoho nepřekvapil, neboť byl předem očekáván. Vinen, Pan Setrtvejt výrok poroty vyslechl a odcházel ze soudní síně se zamyšlenou a zamračenou tváří. Pouhý proces, byť šlo o vraždu, ho jako takový nevzrušoval. Měl příliš rafinované gusto, než aby ho mohly zajímat nechutné podrobnosti průměrného zločinu. Wildův proces však byl jiný. Mladý Martin Wild byl totiž skutečný gentleman. A oběť, mladou manželku sira George Barnabyho, pan do dokonce osobně znal. O tom všem přemýšlel, když kráčel Holbernem a ponořil se pak do spleti ubohých uliček vedoucích k neslavně proslulé londýnské čtvrti Soho. V jedné z těch uliček byla malá restaurace, o níž vědělo jen pár lidí. Pan Setrtvejt k ním však patřil. Nebyl to levný podnik. Naopak byl to podnik neuvěřitelně drahý, poněvadž se tam vařilo výhradně pro rozmlsané jazíčky těch nejvybranějších gurmánů. A také to byl klidný podnik. Žádné jazzové melodie tam nesměly narušit atmosféru decentního ticha. A panovalo tam diskrétní šero. Číšníci se vynořovali s přítmí jak na kočičích tlapkách. A přinášeli stříbrné podnosy se slavnostním výrazem ceremoniářů posvátného obřadu. Restaurace se jmenovala Arlekíno. Stále ještě zabrán do svých úvah, vešel pan Setrtvejt do Arlekína a zamířil ke svému oblíbenému stolu ve výklenku na druhém konci místnosti. Vzhledem k přítmí, o kterém už padla zmínka, došel skoro až ke stolku, než si povšiml, že už u něho sedí nějaký host. Byl to vysoký černovlasý muž a seděl tak, že měl tvář ve stínu. Světlo, dopadající na jeho střízlivý oblek malým oknem z pestrobarevného skla, rozehrávalo na něm celou paletu duhových barev, takže vypadal, jako by měl na sobě nějaký šaškovský úbor. Pan Setrtvejt se už chtěl rozhlédnout po jiném stolku, ale v tom okamžiku se neznámý pohnul a pan Setrtvejt ho poznal. Sláva bohu, řekl pan Setrtvejt, který si liboval ve staromódních výrocích. To je přece pan Kvin? Setkal se s panem Kvinem předtím už třikrát a každé jejich setkání skončilo čímsi dosti mimořádným. Zvláštní člověk, tenhle pan Kvin, hrozně rád druhým lidem ukazoval věci, které dávno znali, v naprosto nezvyklém a odlišném světle. Pana Setrtevejta se i hned zmocnilo vzrušení a bylo to příjemné vzrušení. Vždy a ve všem se spokojoval s rolí diváka a dobře to o sobě věděl, ale někdy, Právě ve společnosti pana Kvina propadal iluzi, že je hercem a že dokonce hraje hlavní roli. To jsem rád, že vás vidím, řekl a hubená drobná tvářička se mu rozzářila. Opravdu moc rád. Nebude vám doufám vadit, když si přisednu. Naopak bude mě těšit, řekl pan Kvin. Jak vidíte, ještě jsem se ani nedal do jídla. S přítmí se vynořil uctivý vrchní číšník. Pan Setrtvejt, jak se sluší na znalce s vyhlášeně mlsným jazykem, soustředil se v příštích okamžicích plně na výběr exkluzivních pokrmů. Za malou chvilku se vrchní číšník vzdálil se spikleneckým úsměvem na rtech a začal je obsluhovat jeho snaživý mladý kolega. Pan Setrtvejt se otočil na pana Kvina. Právě jdu od hlavního trestního soudu z Old Bailey, řekl. Víte, to je smutná záležitost. Vinen, co? zeptal se pan Quinn. Ano, porota rozpila k rozhodnutí za půl hodiny. Pan Quinn sklonil hlavu. Při těch důkazech se jiný výrok nedal čekat, řekl. A přesto, ozval se pan Setrtvejt a v zápětí se zarazil. Pan Quinn dokončil větu za něho a přesto byly vaše sympatie na straně obžalovaného. To jste chtěl říct, že ano? Hm, přesně tak. Martin Wild je takový hezký a milý mladík. Člověku se nechce věřit, že by něco takového udělal. Samozřejmě vím, že že takových milých a hezkých mladíků, z kterých se později vyklubali ti nejodpornější a nejchladnokrevnější vrazy, už bylo moc. Bylo toho hrozně moc, řekl pan Quinn tiše. Jak prosím, zeptal se pan po poněkud nechápavě. Bylo toho hrozně moc, na toho Martina Wilda, od počátku převládala tendence pokládat to jen za další ze série analogických činů, jaké se u soudu projednávají dost často. Začin muže, který se chce zbavit jedné ženy, aby se mohl oženit s druhou. No, možná, řekl pan Setterthwaite pochybovačně, podle svědeckých výpovědí... Ach tak, přerušilo ho pan Quinn rychle, já jsem se bohužel se všemi těmi svědectvími nestačil, jak se patří seznámit. Panu Setrtvejtovi se okamžitě vrátilo sebevědomí. Uvědomil si náhle svou cenu. A zmocnilo se ho pokušení vše patřičně zdramatizovat. Dovolte, abych vás s tím případem seznámil. Já totiž ty Barnabiovi znám, víte, a taky znám různé mimořádné okolnosti. Mohu vás uvést do zákulisí, jak se říká. Uvidíte celý ten případ zevnitř. Pan Quinn se k němu zvědavě sklonil s povzbudivým úsměvem. Jestli mi někdo může podat cené informace, pak jedině vy, pane Setrtvejte, zabručel. Pan se sevřel desku stolu oběma rukama, Dočista ho to vyvedlo z míry. Měl pocit zvláštního nadšení. Na okamžik byl ryzím a nezištným umělcem. Umělcem jehož médiem jsou slova. Rychle, v několika plastických a výstižných rysech, podal obraz života v Deering Hillu. Sir George Barnaby, obtloustlý postarší pán, pyšný na své bohatství, Člověk, který se věčně rozčiluje kvůli drobným životním lapálím, který pravidelně natahuje veškeré hodiny v domě každý pátek odpoledne a proplácí nákupní knížky každé úterý ráno, který den co den osobně dohlédne na to, aby vrata panského sídla byla na noc zamčena. Krátce a dobře, puntičkář. Od Syra George přešel pan Setrtvejt k Lady Barnabiové. Zde už kreslil portrét poněkud jemnějšími tahy, ale se stejnou jistotou a stejně přesvědčivě. Viděl ji sice jen jednou, ale dojem, který si o ní udělal, byl vyhraněný a definitivní. Osoba plná života a vzdoru. Příliš mladá, prostě k politování. Dítě chycené do pasti, to byla slova, jimiž je ji popsal. Nenáviděla ho, rozumíte. Provdala se za něho dřív, než věděla, co dělá. A pak už... Byla zoufalá. Tak to pan Setrtvejt líčil. Snažila se najít nějaké východisko, nějaký únik. Neměla ale žádné vlastní peníze. Byla zcela závislá na svém manželovi. A on byl o tolik let starší. I jinak ale stále propadala různým depresím. Nikdy příliš nevěřila ve své vlastní síly a pokud jde o její krásu, byl to stále ještě spíš rozkošný slib než zralá a rozvitá skutečnost. A přitom byla chamtivá. O tom se pan Setrtvejt nezvratně přesvědčil. Zároveň se vzdorem se u ní projevila horečná snaha urvat a užít ze života co nejvíc. S Martinem Wildem se osobně neznám, pokračoval pan Setrtvejt, ale slyšel jsem o něm. Bydlel ani ne míly od Deering Hillu. Statkář každým coulem. A ona, ona se zajímala o hospodaření, nebo to aspoň předstírala. Chcete-li znát můj názor, myslím, že to jen předstírala. Podle mě v něm spatřovala jedinou možnost úniku, a tak se na něho upnula, dychtivě a žádostivě, jak to dokáže jenom dítě. Samozřejmě tím vším mohla sledovat jen jediný cíl. O jaký cíl šlo, to už je teď jasné, poněvadž se u soudu četly ty dopisy. On si její dopisy schovával, ona dopisy od něho ne, ale z textu jejích dopisů bylo jasné, že on v tom vztahu už ochládal. Wild to ostatně připouští. Do celé věci byla zapletena ještě další dívka. Bydlela také tam ve venkovském městečku, které se jmenuje Deering Vale. Její otec tam byl lékařem, což pak jste ji neviděl v soudní síni? Ale ne, promiňte, vždyť jste říkal, že jste tam nebyl. Budu vám ji muset popsat. Blondýnka, oslněvá blondýna, jemná, Možná. ano, možná trošku hloupá, ale klidná a vyrovnaná, znáte ten typ. A věrná, především věrná. Podíval se na pana Kvina, jako by žádal o povzbuzení, a pan Kvin se na něho pomalu a uznale usmál. Pan Setrtvejt pokračoval. Jistě víte, co stálo v tom posledním dopise. Určitě jste jej četl v novinách jde o ten dopis napsaný v pátek ráno, 13. září. Byl plný zoufalých výčitek a neurčitých hrozeb a končil téměř škemráním, aby Martin Wild v šest hodin večer přišel do Deering Hillu. Nechám ti odemčené postranní dveře, takže nikdo nemusí vědět, že jsi tu byl. Budu na tebe čekat v hudebním salónku. A poslán byl ten dopis po poslíčkovi, nikoli poštou. Pan Setretvejt se na chvilku odmlčel. Vzpomenete si možná, že bezprostředně po zatčení Martin Wilde zapřel, že v domě ten večer vůbec byl. Vypověděl v tom smyslu, že si vzal pušku a vyšel si zastřílet do lesa. Když mu ale policie předložila důkaz o jeho přítomnosti v domě, viděl, že není možné, aby na své výpovědi dál trval. Vzpomínáte si jistě, že policie nalezla otisky jeho prstů jak na dřevěných postranních dveřích, tak na jedné ze dvou koktejlových sklenek stojících na stole v hudebním salonku. Byl nucen připustit, že Lady Barnabyovou navštívil, že mezi nimi došlo k bouřlivé výměně názorů, ale že rozhovor skončil tím, že se mu ji podařilo uklidnit. Odpřisáhl, že pušku nechal venku, opřel ji prý před vstupem do salónku o zeď poblíž dveří. Když odcházel, byla prý Lady Barnabiová naživu, poměrně klidná a cítila se dobře. To prý bylo minutu či dvě po čtvrt na sedm. Wild tvrdí, že šel rovnou domů. Obžaloba si však opatřila svědectví, že domů na statek se vrátil teprve ve tři čtvrtě na sedm. A jak už jsem se zmínil, od Deering Hillu je statek vzdálen necelou míli. Cesta domů mu nemohla trvat půl hodiny. Uvádí, že prý na pušku úplně zapomněl. Moc pravděpodobné se to nezdá. A přesto... Co přesto? vyzvídal pan Quinn. No, řekl pan Setrtvejt rozšafně. Přesto je to docela dobře možné, ne? Soud pochopitelně tento předpoklad ironizoval a zesměšňoval, ale já myslím, že v tom se mýlil. Víte, poznal jsem v životě už spoustu slušných a řádných mladíků a tyhle citové výlevy a scény je z strašně vzruší. Zvlášť takové ty černovlasé nervózní typy, k nimž Martin Wilde patří, se ženami je to právě naopak. Ty si podobné scény nikdy příliš neberou a cítí se po nich zpravidla líp než předtím. Rozhodně po nich mývají všech pět pohromadě. Podobné výstupy jsou pro ně jakousi bezpečnostní záklopkou. Uklidní si při nich nervy a vůbec, rozumíte mi. Umím si ale představit, jak Martin Wilde odchází, hlava mu jen třeští, je celý nešťastný a zničený, kde by ho napadlo vzpomenout si na pušku, kterou nechal stát opřenou o zeď. Na chvíli se odmlčel a teprve pak pokračoval. Ne, že by na tom záleželo. Další část té historie je bohužel až příliš jasná. Bylo přesně 6 hodin 20 minut, když se ozval výstřel. Slyšelo ho všechen domácí personál, kuchařka, pomocnice v kuchyni, sluha, panská i služebná lady Barnabiové. Všichni se opřekod přihnali do hudebního salonku. Ležela tam zhroucená na opěradle křesla. Byla střelena z pušky do hlavy a z těsné blízkosti, takže se broky ani nemohly rozptýlit. Při nejmenším dva jí pronikly do mozku. Znova se odmlčel a pan Quinn se při té příležitosti zeptal, Tohle všechno odsvědčilo služebnictvo, ano? Pan Setrtvejt přikývl. Ano, sluha přišel do salonku o pár vteřin dřív než ostatní, ale veškerá svědectví se shodovala. De facto všichni opakovali jedno a totéž. Takže všichni to odsvědčili, řekl pan Quinn hloubavě. Bez jediné výjimky? Počkejte, teď si vzpomínám, řekl pan Setrtvejt. Té panské jenom poslali soudní příkaz, aby byla vyslechnuta v místě pobytu. Ona se totiž mezi tím odstěhovala, myslím, do Kanady. Ach, tak, řekl pan Quinn. Rozhostilo se ticho a vzduch v malé restauraci jakoby náhle stěžkl pocitem jakési nevýslovné tísně. Pan Setrtvejt si i hned uvědomil, že byl nepozorovaně zahnán do defenzívy. A proč by nemohla? zeptal se příkře. A proč by měla? odpověděl pan Kvin otázkou a maličko pokrčil rameny. Otázka pana Setrtvejta dost znepokojila. Zatoužili od sebe zahnat a vrátit se oběma nohama na pevnou půdu. O tom, kdo střílel, nemohlo být pochyb. Je ovšem pravda, že služebnictvo zřejmě poněkud podlehlo panice, v domě nebyl nikdo, kdo by jim řekl, co mají dělat. Uplynulo několik minut, než vůbec někoho napadlo zatelefonovat na policii a když se k tomu konečně rozhoupali, zjistili, že telefon nefunguje. Podívejme, řekl pan Quinn, tak telefon tedy nefungoval. Nefungoval, řekl pan Setrtvate, a po jednou měl pocit, že právě řekl něco nesmírně závažného. Samozřejmě mohl být porouchán záměrně, řekl pomalu. Nechápu ale, jaký důvod by k tomu někdo mohl mít. Smrt nastala prakticky okamžitě. Pan Kvin neřekl nic a pan Setrtvejt vytušil, že vysvětlení, které mu nabídl, ho neuspokojilo. Kromě mladého Wilda tam nebyl absolutně nikdo, na koho by mohlo padnout podezření, pokračoval. I podle toho, co tvrdí on sám, mohl odejít z domu na nejvýš tři minuty předtím, než padl výstřel. A kdo jiný mohl střílet? Sir George hrál bridge v karbanické partičce, do které chodil. O pár domů dál. Odešel od odtamtud v půl sedmé a hned před vraty potkal sluhu, který mu běžel oznámit, co se stalo. Rozhodná třetí partie skončila přesně v půl sedmé, to mají spolehlivě ověřeno. Pak tam byl ještě tajemník Sira George, Henry Thompson. Ten ale byl ten den v Londýně a v okamžiku, kdy padl výstřel, se právě účastnil jakéhosi obchodního jednání. Konečně tam byla ještě Sylvie Dejlová, která sice měla naprosto postačující motiv, ale která s celým zločinem nemohla mít podle všeho nic společného – byla totiž v Deering Vale na nádraží, kam šla vyprovodit svou přítelkyni, odjíždějící vlakem v 6.28. Tím ovšem podezření na ni padá. A pak je tu už jen služebnictvo. Jaký motiv by pro boha někdo z nich mohl mít? Kromě toho všichni přiběhli na místo činu téměř současně. Ne, udělat to musel jedině Martin Wilde řekl to však bez nejmenšího nadšení. Chvíli jedli v naprostém tichu. Pan Quinn neměl příliš hovornou náladu a pan Setrtvejt už řekl všechno, co říci mohl. To ticho ale v sobě co si skrývalo. Nespokojenost pana Setrtvejta vzrůstala každým okamžikem. Pasivita a zamlklost pana Kvina ji jakýmsi zvláštním způsobem provokovala a podněcovala. Po jednou pan Setrtvejt hlučně odložil příbor. Dejme tomu, že ten mladík je skutečně nevinen, řekl. A oni ho chtějí oběsit. Zdálo se, že je tou představou krajně pobouřen. Pan Quinn ale stále nic neříkal. To přece není, jako když. pokračoval pan Setrtvejt a náhle se zarazil. Proč by se ta ženská nemohla odstěhovat do Kanady? dokončil nesouvisle. Pan Quinn potřásl hlavou. Ani nevím, kde vlastně v té Kanadě je, pokračoval pan Setrtvejt nevrle. Mohl byste to zjistit? zeptal se pan Quinn. To by snad šlo. Proč ne? Třeba od sluhy. Ten by to mohl vědět. Nebo možná ten tajemník, Thompson. Znova se odmlčel. Když se pak ujal slova, znělo to málem, jako by se hájil. A nebude to vypadat, že s tím mám něco společného? S čím? S tím, že toho mladíka za tři neděle oběsí? Eh, ano, když se na to díváte takhle, pak máte pravdu. Vím, co chcete říct, že je to otázka života či smrti. A také jde o tu nešťastnou dívku. Ne, že bych měl srdce z kamene, ale přece jen, uvažte, čemu to může prospět. Není celá ta domněnka trochu moc fantastická? I když bych zjistil, kde ta žena v Kanadě žije, znamenalo by to pravděpodobně, že bych se tam za ní musel rozjet. Pana Setrtvejta to zřejmě úplně vyvedlo z míry. A já jsem počítal s tím, že příští týden pojedu na riviéru, řekl dojemně. Pohled, který vrhl na pana Kvina, říkal naprosto jasně. Doufám, že mě tam necháte odjet. V Kanadě jste nikdy nebyl? Ne, moc zajímavá země. Pan Setrtvejt se na něho nerozhodně podíval. Myslíte, že bych se tam měl rozjet? Pan Kvin se zvrátil na opěradlo křesla a zapálil si cigaretu několikrát vyfoukl kouř a uvážlivě řekl Pokud vím, jste bohatý člověk, pane Setrtvejte, ne zrovna milionář, ale člověk, který si může dovolit mít nějakého koníčka, aniž by musel pořád počítat, co ho to stojí. Vždycky jste rád pozoroval dramata svých bližních. Nikdy jste neuvažoval o tom, že byste se do nich mohl vmísit a zahrát si v nich svou roli? Nepředstavoval jste si nikdy ani na okamžik sám sebe jako rozhodčího lidských osudů? Toho, kdo stojí uprostřed scény a má v rukou jejich život i smrt? Pan Setrtvejt se předklonil. Někdejší horlivost a zvědavost v něm přece jen ještě tak docela nevyhasla. Myslíte, kdybych se vydal jen tak na Bůh za tou nejistou stopou do Kanady, Pan Quinn se usmál. No, to byl váš nápad, rozjet se do Kanady, ne můj, řekl pobaveně. Nemůžete se mnou pořád mluvit takhle vyhýbavě, řekl pan Setrtvejt neobyčejně vážně. Kdykoliv jsem se s vámi setkal a po jednou se zarazil. Tak co? Prostě je ve vás něco, čemu nerozumím a nepochopím to asi nikdy. Když jsme se potkali naposled. To bylo za svatojánské noci. Pan Setrtvejc se trochu polekal, jako by v těch slovech byl nějaký skrytý význam, narážka, kterou úplně nepochopil. Opravdu to bylo za svatojánské noci? zeptal se zmateně. Ovšem, ale k tomu se už nebudeme vracet. Není to přece důležité, nebo snad ano? No, když to říkáte vy prohlásil pan Setrtvejt zdvořile. Měl pocit, že náznak nějakého vysvětlení mu opět proklouzl mezi prsty. Až se vrátím z Kanady, trochu nešikovně se odmlčel. Moc, moc rád bych se s vámi zase setkal. Momentálně bohužel nemám žádnou stálou adresu, řekl pan Quinn s lítostí. Často ale chodívám sem, Jestli do téhle restaurace chodíte také, určitě to nebude dlouho trvat a uvidíme se tu. Rozešli se v nejlepším. se setkání velice vzrušilo. Hned spěchal do Kůkovy cestovní kanceláře a zjistil si, kdy odplouvá nejbližší loď do Kanady. Potom zatelefonoval do Deering Hillu. V telefonu se ozval přívětivý a zdvořilý hlas sluhy. Tady se Volám vám v zastoupení jisté eh, advokátní kanceláře. Potřeboval bych pár informací o té mladé ženě, která byla donedávna u vás v domě panskou. Myslíte Luizu? Luizu Bulárovou? Ano, tu, řekl pan Setrtvejt, neobyčejně potěšen tím, že se konečně dověděl její jméno. Je mi líto, ale ta už vůbec není v Anglii. Odjela před půl rokem do Kanady. A mohl byste mi dát její nynější adresu? Sluha mu sdělil, že bohužel nikoli žije v Kanadě v nějakém menším městě někde v horách. Takové skotské jméno to město má. Moment, ano, Banff. Banff se to město jmenuje. Pár mladších žen tady v domě čekalo, že se jim ozve, ale nenapsala jim, ani jim neposlala svou adresu. Pan Setrtvejt poděkoval a zavěsil, odradit se však nedal. Pořád ještě v sobě měl dost podnikavosti a smyslu pro dobrodružství. Klidně se do toho bánfu vydá. Jestli tam ta Luisa Bulárová je, byl by v tom čert, aby ji tak či onak nedokázal najít. Sám byl překvapen, jaké potěšení mu cesta přinesla. Na tak dlouhý výlet po moři se naposled vydal před mnoha lety poslední době se většinou pohyboval v uzavřeném okruhu mezi Riviérou, Letoketem, Dovilem a Skotskem. Vědomí, že se vypravil za obtížně splnitelným posláním, dodávalo jeho cestě příchuť pikantní tajuplnosti. Za jakého blázna by ho asi byli pokládali jeho spolucestující, kdyby věděli, za čím se to vydal. Jenomže ti samozřejmě neznali pana Kvina v Banfu zjistil, že ho žádné dlouhé a svízelné hledání nečeká. Luisa Bulárová tam byla zaměstnána ve velkém hotelu. Od jeho příjezdu do chvíle, kdy jí hleděl do očí, neuplynulo víc jak dvanáct hodin. Mohlo jí být tak pět a třicet, vypadala trochu chudokrevně, ale jinak to byla statná žena. Měla světle hnědé vlasy, které se jí trochu kadeřily, a poctivé hnědé oči. Pomyslel si, že bude asi dost hloupá, ale spolehlivá a důvěryhodná. Zcela věcně přijala jeho tvrzení, že byl pověřen, aby schromáždil eventuální zbývající fakta o tragédii v Deering o kterých by snad ještě mohla vědět. Četla jsem v novinách, že pana Wilda odsoudili. Víte, to je opravdu strašně smutné. Zdálo se však, že o jeho vině nepochybuje ani v nejmenším. Býval to docela hodný člověk, ten mladý pán, jenomže se dal na špatnou cestu. Nerada takhle mluvím o mrtvé, ale byla to naše paní, která ho na ni zavedla. Prostě si ho vyhlídla a nedala mu pokoj. A teď za to byli potrestáni oba. Víte, když jsem byla malá, mývala jsem nad postýlkou takový nápis: Pán Bůh nemá rád, když se mu posmíváš. A je to pravda? Tušila jsem, že se ten večer něco stane. No, a vidíte, stalo se to. Jak to vlastně bylo? Řekl pan Setrtvejt. Byla jsem ve svém pokoji. Zrovna jsem se převlékala a náhodou jsem se podívala z okna. Kolem právě jel vlak a z komína stoupal do vzduchu bílý kouř. A věřte mi to nebo ne, udělala se z něho na nebi taková obrovská ruka, jako nějaké znamení. Velká bílá ruka na temně červeném večerním nebi. Prsty byly skřivené jak pařáty, jako když se chtějí do něčeho zatnout. Úplně jsem se vyděsila, když jsem to uviděla. Je tohle vůbec možné, řekla jsem si, Vzpomínám si na to, jako by to bylo teď. Tohle je zlé znamení, blíží se nějaká pohroma. A skutečně, přesně v tom okamžiku jsem uslyšela výstřel. Tak a je to tady, řekla jsem si v duchu a rozběhla jsem se po schodech do přízemí. Tam byla v hale Kerry a ostatní. A společně jsme všichni utíkali do hudebního salonku. Ležela tam s prostřelenou hlavou. Všude samá krev. Hrůza. Nedokázala jsem mlčet a řekla jsem Siru Georgeovi, jak jsem předtím viděla to znamení, ale měla jsem dojem, že to ani moc nevnímá. Celý ten den byl takový nešťastný. Cítila jsem to v kostech hned od rána. Pátek a navíc třináctého. No, co chcete? Vyprávěla dál. Pan Setrtevejt byl trpělivý. Znova a znova jí svými otázkami vracel ke zločinu, vyptával se na všechno velice podrobně. Nakonec si ale musel přiznat, že neuspěl. Luisa Bulárová mu pověděla vše, co věděla, a její vyprávění bylo zcela prosté a jednoznačné. Přesto však se dozvěděl skutečnost, která mu připadala důležitá. Zaměstnání v Kanadě jí nabídl pan Thompson, tajemník sira George, Slibovaná mzda byla tak vysoká, že neodolala a práci přijala, ačkoliv podmínkou bylo, že musí odjet z Anglie co nejdřív. Jakýsi pan Denman zařídil všechno potřebné a také ji varoval, aby svým bývalým přítelkyním a služebným v Anglii nepsala, protože prý by jí to mohlo způsobit potíže s přistěhovaleckými úřady což se jí zdálo docela pravděpodobné a víc už o tom neuvažovala. Mzda, kterou dostávala, mezi řečí se zmínila, kolik to je, byla v skutku tak vysoká, že se nad tím pan Setrtvejt poněkud zarazil. Nejdřív sice trochu váhal, ale pak se rozhodl, že se s tím zmíněným panem Denmenem seznámí. Schledal, že není vůbec obtížné přimět pana Denmena k tomu, aby mu pověděl všechno, co ví. Pan Denmen se s Thompsonem seznámil náhodou v Londýně a pan Thompson mu prokázal dobrou službu. Konkrétně to proběhlo tak, že mu tajemník v září napsal, že sir George má z osobních důvodů zájem na tom, aby se ta dívka odstěhovala z Anglie. Mohl bych jí sehnat zaměstnání? A poslal mi pěknou sumičku na to, abych jí z ní mohl zařídit patřičné zvýšení platu. Myslím, že šlo o nějaký obvyklý malér, řekl pan Denmen a nonšalantně se rozvalil v křesle. Je to totiž docela pohledná dívka. Názor, že šlo o nějaký obvyklý malér, pan Setrtvejt nezdílel věděl naprosto jistě, že odloženou milenkou Sira George Barnabyho Louisa Bulárová nebyla. Z nějakého důvodu nutně potřeboval, aby se odstěhovala z Anglie. Proč ale? A kdo zatím vším byl? Sir George sám, jednající Thompsonovým prostřednictvím, nebo snad Thompson, intrikující na vlastní pěst a kryjící se jménem svého zaměstnavatele? O těchto znepokojivých otázkách pan Setrtvejt přemítal celou zpáteční cestu. Propadl malomyslnosti a pocitu marnosti. Celý ten výlet do Kanady nepřinesl žádný kloudný výsledek. Den po návratu do Anglie, stále ještě pod tísnivým dojmem trpkého zklamání, se vydal do Arlekína. Ani nečekal, že by mu štěstí přálo hned první den ale k velké radosti uviděl za stolkem ve výklenku snědou tvář pana Harleje Kvina, který ho přivítal širokým úsměvem. Poslyšte, řekl pan Setrtvejt, když si ukrajoval máslo z hrudky. Vy jste mě ale poslal na pěkný výlet, pro nic za nic. Pan Kvin povytáhl obočí. Já jsem vás poslal, namítl. Od začátku do konce to byl váš vlastní nápad. No, nebudem se hádat. Krátce a dobře, nebylo to k ničemu. Od Luizy Bulárové jsem se nedověděl nic. Poté pan Setrtvejt zreprodukoval panu Kvinovi všechny detaily své rozmluvy s panskou a pověděl mu i o tom, co se dověděl od pana Denmena. Pan Kvin ho mlčky vyslechl. V jediném bodě jsem se přece jen nemýlil, pokračoval pan Setrtvejt, do Kanady ji poslali záměrně, uklidili ji tam. Proč ale? To nechápu. Ne, zeptal se pan Quinn a jeho hlas zněl stejně výsměšně a provokativně jako vždy. Pan Setrtvejt zrudl. Vy si asi myslíte, že jsem se jí měl vyptávat nějak šikovněji. Ujišťuji vás, že jsem s ní každou podrobnost z toho, co mi řekla, důkladně probral. Vraceli jsme se k tomu pořád znova. Nemohu za to, že jsem z ní nedostal to, co potřebujeme. A víte to jistě, zeptal se pan Quinn, že jste z ní nedostal to, co potřebujete? Pan Setrtvejt se na něho úžasle podíval, ale setkal se jenom s tím smutným, posměšným pohledem, který tak dobře znal. Nechápavě zavrtěl hlavou, nevěděl, co si o tom má myslet. Chvilku bylo ticho a potom pan Quinn řekl úplně jiným tónem. Když jsme tu seděli posledně, ještě než jste odjel, popsal jste mi naprosto báječně, velice plasticky všechny lidi, kteří s tím případem mají něco společného. Stačilo vám pár slov k tomu, abych je viděl tak jasně jako na nějaké rytině. Přál bych si, abyste něco podobného dokázal i s místem činu. To jste totiž ponechal poněkud ve stínu. Pan Setrtevejt se cítil polichocen. Místo činu? To myslíte Deering Hill? No, to je docela obyčejný dům. Víte přece, jak taková panská sídla vypadají. Červené cihly a arkýřová okna. Zvenčí je na ně hrozný pohled, ale uvnitř to bývá docela útulné a pohodlné. Zvlášť velký dům to není. Kolem jsou jen nějaké dva akry pozemků. Tyhle domy kolem golfových hřišť jsou všechny skoro stejné. Postavili je pro bohaté panstvo, podle jejich vkusu. Vnitře k domu připomíná hotel. Ložnice jsou jak hotelové pokoje. Ve všech ložnicích jsou vany a umyvadla s horkou a studenou vodou. A spousta všelijakých zlacených elektrických lustrů a podobně. Všechno je to náramně pohodlné, ale vůbec to nevypadá jako na venkově. Ostatně z Deering Vale je do Londýna pouhých devatenáct mil. Pan Quinn pozorně naslouchal. Slyšel jsem, že prý je tam vlakem mizerné spojení, poznamenal. Hm, to ani nevím, řekl pan Setrtveit, který se nechtěl zbytečně rozptilovat. Byl jsem tam pár dní loni v létě, Měl jsem dojem, že spojení do Londýna je docela vyhovující. Samozřejmě, vlaky tam jezdí jen každou hodinu. Vždycky 12 minut před celou hodinou z nádraží Waterloo. Poslední jede v 10.48. A jak dlouho vlak do Deering Vale jede? Rovné tři čtvrtě hodiny. Vždycky za dvě minuty půl je v Deering vale. Vidíte, řekl pan Quinn s rozmrzelým posuňkem. Taky jsem si mohl vzpomenout. Slečna Dejlová šla přece ten večer někoho vyprovodit k vlaku v 6.28, že? Pan Setrtvejt chvilku neodpovídal. Rychle se v myšlenkách vrátil k svému nerozřešenému problému. Potom náhle řekl. Moc rád bych věděl, co jste měl před chvilkou na mysli, když jste se mě ptal, jestli vím jistě, že jsem se nedověděl to, co potřebuju. Takhle formulováno to znělo poněkud komplikovaně, ale pan Quinn se nesnažil předstírat, že nerozumí. To mě jenom napadlo, jestli si s tím nelámete hlavu trochu zbytečně. Konec konců jste se dověděl, že Luizu Bulárovou poslali pryč z Anglie zcela záměrně. V tom případě k tomu ale musel být nějaký důvod a ten důvod musí být obsažen v něčem z toho, co vám řekla. No, řekl pan Setrtvejt nescela přesvědčeně. Co mi řekla? Kdyby bývala svědčila u soudu, co by jim tak byla mohla říct? Mohla by jim říct, co viděla, pravil pan Quinn. A co viděla? Znamení na nebi. Pan Setrtvejt na něho vytřeštil oči. Myslíte ten nesmysl? Ty pověrčivé řečičky, že to bylo jako ruka boží? No, poslyšte, řekl pan Kvin. Podle toho, co my dva o tom všem víme, netroufal bych si jen tak tvrdit, že to nebyla ruka boží. Pana Setrtvejta zřejmě zarazila vážnost, s níž to jeho společník řekl. Nesmysl, prohlásil, Sama řekla, že to byl kouř z komína vlaku. Zajímalo by mě, kterým směrem ten vlak jel, zabručel pan Quinn. Jestli do Londýna nebo z Londýna. Do Londýna sotvám. Ty jezdí vždycky deset minut před každou celou hodinou. Musel to být vlak z Londýna, ten v 6.28. Vlastně ne, to nehraje. Řekla přece, že se výstřel ozval hned poté. A my víme, že výstřel z pušky padl dvacet minut po šesté. Vlak přece nemohl jet o deset minut dřív. Na téhle trati sotva, přisvědčil pan Quinn. Pan Setrtvejt upřeně zíral před sebe. Možná, že to byl nějaký nákladní vlak, uvažoval na hlas. Jenomže pak by samozřejmě. Pak by samozřejmě nebylo potřeba, aby ta dívka zmizela z Anglie. To máte pravdu, řekl pan Quinn. Pan Setrtvejt se na něho podíval jako fascinovaný. Vlak v 6.28, řekl pomalu. Jestliže ale výstřel padl v téhle chvíli, proč všichni tvrdili, že to bylo dřív? To je jasné, pravil pan Quinn. Hodiny šly zřejmě špatně. Všechny, co tam měli? zeptal se pan Setrtvejt pochybovačně. To by musela být trochu moc velká schoda okolností, nezdá se vám? Myslím, že o žádnou schodu okolností nešlo, řekl pan Quinn. Vždyť to přece bylo v pátek, ne? V pátek, řekl pan Setrtvejt. No a? Vykládal jste mi přece, jen si vzpomeňte, že Sir George natahoval hodiny v domě každý pátek odpoledne, řekl pan Quinn omluvně. Postrčil je o deset minut zpátky, řekl pan Setrtevejt skoro šeptem v posvátné úctě před těmi objevy, které postupně dělal. Potom šel hrát bridge. Podle všeho musel otevřít ten dopis, který jeho žena dopoledne napsala Martinu Wildovi. Ano, rozhodně jej otevřel. Z bridžové společnosti odešel v 6.30 a u postranních dveří našel opřenou Martinovu pušku. Popadl ji, vešel do salónku a zezadu svou ženu zastřelil. Potom vyšel znova z domu, hodil pušku do křoví, kde se později našla a zřejmě právě vycházel ze vrat domu, kam chodíval na bridge, když pro něho někdo přiběhl. Co ale ten telefon? Jak to bylo s tím telefonem? Počkat. Aha, už je mi to jasné. Přerušil spojení, aby vyloučil možnost, že někdo na policii zatelefonuje. Tam by si totiž mohli zaznamenat čas, kdy zprávu o vraždě dostali. A to, co vypověděl Wild, je teď naprosto v pořádku. Když odcházel z domu, bylo ve skutečnosti 6 hodin 25 minut. Šel pomalu, a tak je docela dobře možné, že přišel domů až kolem tři čtvrtě na sedm. Ano, teď už je mi to celé jasné. Luisa jediná představovala konkrétní nebezpečí, věčnými řečmi o tom svém pověrčivém fantazírování. Někdo si totiž mohl dát dohromady, v čem byl pravý význam toho vlaku. A pak, Ady je báječné alibi. Skvělá dedukce, ocenil pan Quinn jeho výklad. Pan Setrtvejt se k němu otočil celý červený nad tím úspěchem. Zbývá jediné. Co teď? Co bych měl podniknout? Já bych se s tím obrátil na Sylvii Dejlovou, řekl pan Quinn. Pan Setrtvejt se zatvářil pochybovačně. Říkal jsem přece, že mi připadá trochu hloupá, má otce a bratry, kteří podniknou nezbytné kroky. To máte pravdu, řekl pan Setrtvejt s úlevou. Za nedlouho už seděl ve společnosti dívky a všechno jí podrobně vyprávěl. Pozorně ho poslouchala, na nic se nevyptávala, ale jakmile skončil, okamžitě vstala. Musím někde chytit taxík, hned. Co hodláte podniknout, milá slečno? Pojedu za Sirem Georgem Barnabym. Vyloučeno, to by byl absolutně špatný postup, dovolte mi. Šel vedle ní a překotně ji přesvědčoval. Neudělalo to však na ní žádný dojem. Sylvie Dejlová měla plnou hlavu vlastních plánů. Dovolila mu sice, aby s ní jel taxíkem, ale žádné protesty a námitky nechtěla slyšet. Nechala ho sedět v taxíku, a sama se vydala do londýnské kanceláře Syra George. Znovu se objevila za půl hodiny. Vypadala dost vyčerpaně. Její zářivá krása povadla jako květinka, kterou zapomněli zalévat. Pan Setrtvejt ji očekával plný obav. Tak jsem to vyhrála, zašeptala, když se s napůl zavřenýma očima svezla na sedadlo taxíku. Cože? zeptal se úžasle. Cože jste? Co jste to říkala? Trochu se vzpřímila. Řekla jsem mu, že Luisa Bulárová se obrátila na policii a všechno jim pověděla. Řekla jsem mu, že policie podnikla další šetření a našla svědka, který ho viděl, jak se vrací ke svému domu a pak zase z něho vychází pár okamžiků po půl sedmé. Řekla jsem mu, že dohrál a všechno je jasné. No a on, Prostě se sesul. Řekla jsem mu, že má pořád ještě čas, jestli chce zmizet, že ho policie nepřijde zatknout dřív než za hodinu. Řekla jsem mu, že když podepíše přiznání, že Vivien zastřelil on, neudělám nic. Jestli ale odmítne přiznání podepsat, začnu křičet a stropím skandál na celou budovu, takže už neunikne. Propadl takové panice, že vůbec nevěděl, co dělá. Podepsal to přiznání a vůbec si neuvědomil, že teprv tím definitivně prohrál. Podala panu Setrtvejtovi papír. Tady to je. Vemte to k sobě. Vy už budete vědět, co s tím máte udělat, aby Martina pustili na svobodu. Tak on to opravdu podepsal? Zvolal pan Setrtvejt překvapeně. On je trošku hloupí, víte? řekla Sylvie Dejlová. Jenomže to já jsem taky, dodala za okamžik. Proto tak dobře vím, jak se hloupí lidé chovají a co udělají. Dáme se spanikařit a uděláme hloupost, které pak litujeme, když už je pozdě. Otřásla se a pan Setrtvejt ji pohladil po ruce. Musíte se trochu dát dohromady, řekl. Pojďte se mnou. Kousek odtud je jedna taková restaurace, kam moc rád chodím. Arlekíno. Už jste tam někdy byla? Zavrtěla hlavou. Pan Setrtvejt zamával na taxík a odvezl dívku do malé restaurace. Zamířil rovnou ke stolu ve výklenku a srdce se mu rozbušilo nadějí. U stolu ale nikdo neseděl. Sylvie Dejlové neušlo, jak zklamaně se zatvářil. Co pak? zeptala se. Ale nic, řekl pan Setrtvejt, totiž čekal jsem, že tu možná najdu jednoho přítele. Ale to nic, nevadí, dřív nebo později ho stejně uvidím, aspoň doufám.